večer. Dneska si připravíme piškotový dort za studena. Budeme potřebovat pytlík piškotů, dvě zakysené smetany, tvaroh, mléko na rozředění, cukr dle chuti, rum, ovoce, ještě má nějaký cukr teda, ovoce, puding a to šťávu z ovoce potom doředíme do půl litru vodou a to si povím později. Takže v první řadě si připravíme krém, tvaroh, dvě smetany, dát i kakao. Já dávám někdy kakao, někdy ne, protože někdy udělám tmavý, někdy bílý. Někdy rum. Přiměřeně. Taky jednoho malého paňáka. Zamícháme. Protože máme tvaru z vaničky, tak ani nepotřebujeme mléko. Pokud máme kostku, tak samozřejmě naředíme. Takže krém máme hotový. Tady jsme dali odkapat ovoce, použijeme dneska mandarinky. A teďka samotná příprava. Uděláme si vrstvu z piškotů, srovnáme je pěkně. Pak dáme vrstvu krému, zase vrstvu piškotů krému. A jsou tam tři vrstvy krému a v podstatě končíme piškotama, na který potom dáme ovoce a uvaříme z půl litru vody, šťávy z toho ovoce a vanilkovýho pudinkovýho prášku uvaříme v podstatě takový želé na vršek. Teďka budeme vrstvit piškoty. Takže máme vrstvy naskládané, tak teď přidáme ovoce. Je to jednoduchý recept, můžou pomáhat i děti při výrobě. Můj syn třeba pomáhal od 5 let s piškotovým dortem, protože ho miloval. Hrozně rád pomáhá. Z toho z té šťávy nebo z té šťávy přiřadíme vodu do půl litru. Máme jeden vanilkový pudink. Sladíme. No a uvaříme jako klasický puding. Tak puding máme uvařený. Teď ho tady opatrně hlejme. Dneska začíná od krajů, aby to bylo
přikrytý, protože je to důležitý kvůli tomu ovoci. Když nebude přikrytý, tak může oschnout, nebo tím je vlastně to ovoce jako chráněný tím. Necháme vystydnout, potom dáme do ledničky a necháme ho odložit do druhého dne. Při servírování můžeme ozdobit šláčkou, ovocem, čímkoliv. Dobrou chuť a na shledanou.